Teď je zás dalšího videa a dneska tady máme opět další den z Vezrokova eventu, je to den 4 a jak tenhle ten den začal, no jelikož jsem se připojil až později toho dne, tak mezi tím jsme se spojili s Rockwellem, takže jsme spolupracovali celý den a kluci byli tak strašně šikovní, že se jim podařilo sehnat i jednoho rockmentála, kterého se následně šel potom i také levlit. Nicméně, jaký byl můj původní plán? Můj původní plán byl takové, že bychom ochočili dalších 5 rok mentálu s tím, že toto byl, zatím se podařilo jenom jeden ochočit a do toho by se to nakombinovali s Rexama a Deinonychama. Protože jsme potřebovali nějak ty jejich dva giganty zdržet, protože ano, rozhodlo se, že finální fight bude mezi mnou bez rukem a s tím, že my se spojíme s Rockwellem. Můj tribe. Každopádně, když jsme tady takhle plánovali, tak se nám podařilo najít dalšího rockmentála level 150, což dopadlo trošinku jako v takové menší fail. Ta obruž to má 1700 hápek z 5000. Znáš, teda to je... No, protože do toho hodil. Kam si zničí to dělo, tak já rozhodkám. Jau! Ale já to dělám co mám. Je to, kde jste se nalej takové damage, tak vyveren ráně, ale to může být pišnější. Hej, mě se možná zničí to dělo, ono to má jen 17 HP. Ah! Máčo, proč? Ale už je, aha, že šutr je, že... Dobrý, trefil. Počkej. Vyl si ty koule k sobě, nebyl si je k sobě. Hele, utíká. Hele, on když nám střelí do toho, do, no ale... do toho, to tak ale kde? Ne. On hází po té, po mé vyverně, vole, ta to chvilku vydrží. Takže on je nagrované na mě, takže dělej, střílej do něho. Ale on je nejvíc nalevo, to už nejde víc nalevo nastavit. No dobrý, tak zkus střelit. On to hodí po mně. Do piče. Je po dělu. Po tady tom incidentu jsme se na to už pomalu vysrali, protože už nás to absolutně nebavilo a ten den už pro nás byl tak strašně znechucený, že už jsme se prostě rozhodli, že už s tím pokračovat nebudem. Teď jsme ochočili jenom jednoho rok mentála. S tím, že jakože nás to opravdu nebavilo a nechtěli jsme už ani toho pátého dne čekat, tak jsme se, se všichni z mého tribu rozhodli, že to ukončíme dnes. Ale já jsem nebral všechny, já jsem bral jenom jednu. Tak 3, 2, 1, jdeme. Ty jiné pustá. Bara! Trošku jsem jim tam gigantosaurus, jsem jim tam možná malinko to. To jsi byl ty, ta vyverná je tvoje? Já tady lítám s Ajskou. Já tu celou dobu jenom sedím. To kde vzali 1000 damage, kámo? Tež by mě zajímalo. Já už jsem tu. Kámo, tak mě nefajtíme. Hej, loudy. No? Loudy, za mě utočí. Kdo? My utočíme na bezruka. Ej, pro nás jde mě fajerka. Pokusím se o ní. A pojď zrušit, Maťo. Pojď. Jo, Kiki na mě, pojďte za mnou, hoši. Jo, hoši, já vám říkám, pojďte za mnou. Proč utočíte? Pojďte za mnou. Ty vole, ty Kiki spadli dolů, jedna je padá dolů, vole. Počkej, nalakejte další. Ano, druhá dole. Kamu, já se musím dostat do tebe. A za mnou je Fire Wyverna, potřebuju ji zabít. Potřebuju ji zabít, nemám staminu, hoši. Za mnou Wyverna, zavraží. Zabijte Gigi. Vidím cíl. Kamu, cíl jsou teďka postele, upřímně. Hej, proč to čítá? Já se zeptat. Máťo chce to zabít tu Fire. Morci, teď tam neřešte, proč je to čím, teďka se potřeba soustředit, ok, sorry. Já vím, že to potom řekl. Aha, jsem mrtvej.
O, jsem v tobě, jsem v tobě. Já za mě chci, ale... Ano, ano, pojďte se za mnou, no ne. Oni možná budou rejdit, ale my to udělá, to vyberšíme. Kamo, dobrý, já jsem diskvalifikovaný, kamo, nic. Hej, Loudy, jsi v poho? Co? Jsi v poho? Jo. Utočíš na tu disku? Ne, já jsem no. Já se Johnu ještě. Tak to je zkvalifikovaný. Kamo, zkusíme je rejdnout i po druhé, Tady lidi sáčky. Ale bych šel, jestli ty gigi mají fakt takovou... Ale víš co, brci, takhle to vedte, když rejdnou dvakrát za sebou, oni to nebudou čekat, budou hrozně najítovat. No právě. Ta je jejich viva to strašně schytala. Ano, pochopili jste správně, zautočili jsme na bezruka den předtím, než měl být závěrečný fight, což vlastně nám učinilo i docela dost velké ztráty. Nicméně tohle se si bezruk nenechal jen tak samozřejmě líbit a už rovnou to je ukončit také k naší staré básce. Respekt jak svině, koule z ocele. Jo, no, já... Hele, bez ruku, no, protože... Bez ruku, počkej. Vláďo, já musím něco říct, bez ruku, my jako tým končíme, ale do Quillovi pomáhat budeme, ale jako tým končíme. Počkejte, já potřebuji se napít, řekněte jim to. Takže je to kentrák, jo, co vzali? Hej, když tak, vodce potřebuje napít, tak ještě ne, a my, no a my potřebuji, já jsem, no, potřebujeme. Vy se postaráte o Vivu. To jsou kundy. Ještě já bych vás jen tak uvedl, co se stalo. Předtím, než jsme jeli na tu bejsku, no a dostal to je raid, tak jsem Jarovi půjčil Kryopod právě s tím Rock Elementálem. Nicméně, jak Jara zemřel, tak bez ruk získá toho Rock Mentál, že ten Rock Mentál, který právě stojí jakoby před námi, tak ten je vlastně původně náš. Bez ruk neochočil ani jednoho. Dobře. Tak jo. Počkej. Si vylezu na nějaký dobrý kamínek? Kolo, já si tam vylezu na nějaký. Už? Jdete? Jo, teď jdu. Jo, když to je utopit. Utopte, není to zakázaný. Odagrovala se, bacha na to. Paťo, počkej, přestaň mi s tím jednou. Bože, já ti prát, tady to přestanu. Jaro, přestaň mi. Do vody s ním. Katrán, on do mě kousnul. Počkej, kámo, tak pískni si ho. Jo, mám ju. Dobre. Počkej, já musím nakrmit tady. No ano, zašte si ty. Hej, zkus ty kruhu, kruhu toho kentráka, který mě ten, bez ruch. Nechci plavil ho. Hej, vám to mě, velká mě, nechci plavil ho. Uchcípali jste všichni? Ne. Teďka zdechne nechci. Bez ruk. Tahle smrt si vychutnal. No, oni jsou pasivní ty gigi, nebo co? Na nejsou. Au, ty kokos. Kamu, kde jim ty kýži nabrali damage 2000? Hej, odběh sejmul za 2 hity. Na 2. Kamu, chci hrozně rychlý vysvětlení. Tak dík, ve, tak ty z toho videa nic nemám, fakt veď, super. Nemáš za co. No vole, a já z toho videa nic nemám teďka, chápeš to? Ok. Ach jo. Čurá, ale já, fakt, ben, díky, no. Ale já s tebe mám skvělý video. No, ale vám z toho napíšu video teď. No a já mám skvělý. Počkej, co jsi udělal? Zabil jsem ho. Tím, že jsem udělal srabáckou taktiku, přiznávám. A vzal počkej, jsem počkej, ho. Počkej, Matěj, jde po tobě. Dobrý, tak počkej. A prosím, vezmete mě. Vígu, já jsem taky Vígu do vody. Boši, zabiju je všechny, já je rád všechny zabiju. Já jim odvedu Vígu do vody.
let's go. Odvádějte je gigi, oni tady do městu. Utopíme ty gigi. Tam kde je pozor? Kde je pozor? Já tu gigu odvádím tady k meduzám. Ne. Tam kde je ty? Kde umřel bezor? Kde umřel bezor? Nevím. Máto, kde se zabil? Musíme polutit bez ruka. Výborně, už padat. Bez ruk, tak ten umřel někde tady, a teďka tady umře i ten druhý, počkej, já jdu hledat tu jeho mrtvolu. OK, tak po mně jde! Bez ruk znova zdechne, napad! Čím je ta moje velba? S Bohem. Čo, jak to dá? Zabijím, já si užívám jejich zabíjení, krám. Vy jste hrozný pusíc, ale hrozně jako, že jste přijde okolo nás, vole. No, já to přežil ten pád, vole, na srsi. To si děláš prdel? Mám vytáhnout ty nejlepší. Kde ten náš další giga, vole? Proč v té vodě zase to píčí? On chcípl, haha. Pičo, ale musíte brát jak kokotí. Bez prdel, do prdel vy mrtko pitlíci, vole. Hlavně, že já to tady točím, vole, vy tady furt házíte do prdele. Já se taky točím, ale okolo stromu. Ne, ty mi ubíráš víc jak ten giga, to musím uznat. No, pitni už, a díky, že jsem ztratil všechny věci, kokot. Nemáš za co. Já jsem přišel o gigu, vole, fakt díky. To mi baví tohle, jak svině. Tej kundismus a nic jinýho, vole. Mě respekt jak svině, koule z ocele. Ale já ti řeknu tady takhle, co mě to mi naprosto časté boj, že jo, hoši? Ne, tohle není naprosto časté boj, vy jste kundy nic jinýho, vole. Mě respekt jak svině, koule z ocele. To byl čestný boj toto. To by se ti líbilo, co mrtko pitlíku, no. Že to seš ty, tak to asi jdu vychutnat po druhý, počkej. Čekej na mě, vychutníku, já si jenom dobiju stavinku a jedu. Pojďte do lesa všetci. Tam ti to nepomůže. Co se stalo s tato? Mateasi, mohu vytáhnout mýho Rexa? Klidně, mě to jedno, co vytáhneš, ale prostě jen zdechno. Maxi, ty už nemůžeš se zapojit, jestli ty už umřel. Já si už. Jo, tak ale... Tak to... Bez ruku, ty jsi taky umřel, ne? Přece. To mě nezajímá, když vy se chováte jako kundy, tak mi taky. No aha, takže já jsem se za porážku, takže dámy a pánové, já vám děkuji za to, že jste tady tohle sledovali, můžete vidět, že jsem krásně. Ne, ty jsi kunda a nic jinýho to. Že jsem tady bez ruka, vidíte bez ruku, že chytí reč, protože ho porazila Viverna, dámy a pánové, která má 2418 hápek, tato Viverna právě zabila všechny v jeho týmu, já už na tohle seru, takže děkuji vám za tohle fajn hoši, bude to skvělý video. A ten kdo z vás bude říkat, že to je strbanská taktika, já to vím, ale tohle jsem si národně užil, takže já děkuji bezrukovi tomu, že mě pozval na tento event, skvěle, a je to strašně bavilo, takže ti moc poděkuji, děkuji Martinovi, které tady se mnou celou dobu stál, a nebudeme se podívat na moje další videa. Takže tohle jste ode mě vše, dámy a pánové, a čus! Ty píšu za nic jinýho hlavně!